Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vlak Drillex číslo 2923, linky L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Liberec s odjezdem 17:00 přijede na kolej číslo 2. K příchodu použijte výhradně úrovňové přechody. Žádáme cestující, aby při pohybu v kolejišti dbali své osobní bezpečnosti a nevstupovali do kolejiště před zastavením vlaku. Vlak Drillex číslo 2920, linky L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Bangor Nikobar. Vlak Drillex číslo 2923, linky L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Liberec s odjezdem 17:00 přijel na kolej číslo 2. Na kolej číslo 2 nastupujte do vlaku Drillex číslo 2923, linky L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Liberec s odjezdem 17:00. Vlak Drillex číslo 2920, linky L7, dopravce Länderbahn do stanice Bastorf Pivovar Kocour s odjezdem 17:00 přijede na kolej číslo 1 pravo od stanice. Na kolej číslo 2 nastupujte do vlaku Drillex číslo 2923, linky L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Liberec s odjezdem 17:00. Vlak Drillex číslo 2923, L7, dopravce Die Länderbahn do stanice Liberec s odjezdem 17:00 odjede z koleje číslo 2. Stanice Varnsdorf. Vlak Drillex číslo 2920, linky L7, dopravce Die Länderbahn ze stanice Liberec přijel na kolej číslo 1 pravo od staniční budovy. Vlak dále pokračuje do stanice Bastorf Pivovar Kocour s odjezdem 17:00. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu.